Ahoj přátelé, já vás vítám u dalších 20 minut s Kontrou. Je to tak, dneska si zahrajeme novou Kontru, kterou je Operation Galuga, respektive její podtitul. Ukážeme si nějaký režimy, pokecáme o tom, probereme to a zjistíme, co nám všechno tato hra nabízí. My už jsme ji hráli minulý týden na streamu, ale myslím si, že to vůbec ničemu neuškodí. Takže první, co si ukážeme, je story mod. Já tady rozjedu nějaký novej save teda. Story mod nám nabízí tři různé obtížnosti, a to je easy, normal, hard, taková klasika, takže vlastně pustíme se třeba na normál a máme tady úroveň nebezpečí, je tady healmeter, což je nová věc, která je vlastně populární asi dneska ve všech hrách, a to je heal bar. Tenhle ten heal bar vlastně nějakým způsobem asi ubývá podle toho, jak nás střílej. A pak tady máme klasiku one hit kill, a to znamená, že máte jako v původní Kontře tři životy, kde to vlastně symbolizovaly ty medaile, a při každém zásahu ztratíte jednu medaili. Tak zkusíme se podívat na to, jak vypadá ten healmetr. Máme tady dokonce výběr postav, to je taková nová věc vlastně v původní Kontře. Vlastně hráč jedna hrál za Billa, hráč dva hrál za Lance, tady už si můžeme vybírat. No to je jedno, já jsem mu třeba toho Billa, máme tady nakoupený nějaký perky, to už je z toho, jak jsme to hráli na streamu, takže to přeskočíme, to vám ukážu potom. Vlastně když hrajeme pro dva, tak si každý vybere postavu, ready, odstartujeme to. Máme tady nějaký rychlej loading screen, kde se načte to ohnivý C-čko, ani nedoběhne do konce, a potom úvodní animaci. Ta úvodní animace je taková jednoduchá, je to prostě bez nějakého složitého textu, bez nějakých složitých vlastností, takže já si myslím, že tam asi není moc bočem. Myslím si, že ji dokonce i můžeme urychlit, protože máme fakticky jenom 20 minut, ať ten kratčas držíme, ale jde zkrátka o to, že jdeme zase bojovat proti emzákům, na jí zadáme nějakou ztracenou jednotku. Takže tady vidíte, že ta hra krásně působí, jak ta původní Kontra. Křížkem postava skáče, čtverečkem střílí, v případě, že hrajete na PlayStationu. Trouhelník je přehazování zbraní, R1 jsou nějaký deše a R2 je zámek. Když potřebujete, jakoby, aby vám neběhala postava během toho, co střílíte, tak podržíte R2 a ta postava stojí na místě a střílí do směru, který si navolíte. OK, máme tady double jump, to je taky taková nová vlastnost. Jinak ovládání, já jsem si během streamu trošku upravoval, takže v defaultu může být trošičku jiný, ale já to mám takhle, jak mi to vyhovuje. Každopádně máme tady momentálně, abych nekecal, options, nastavení ovládání. Máme tady nějakých 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 tlačítek, který nějakým způsobem během hraní používáme. Tak, aiming style, jo, můžeme si dokonce ještě tady při aimingu nastavit takovou docela cool věcičku, že vlastně můžeme střílet do všech směrů, co tam jsou v té hře. Jo, a ve chvíli, kdy si to v optionu přepneme na 8 directions, tak to je takovej ten původní styl, že ta postava najednou už nestřílí celý kola, ale máme přesně těch 8 směrů, jako tomu bylo v původní Kontře. Jo, to je taková hezká cool vlastnost. Tak, já to dám takhle, vybrat se, to je asi jasný, a máme tady ještě markers, a to je, že máte nad hlavou šipečku, takže když hrajete ve více hráčích, tak se potom líp orientujete, kde zrovna stojíte, a řeknu vám, že tady u té hry to je docela potřeba, protože chvilkama je to doopravdy trošku chaos. Jinak slyšíme, že soundtrack je taková předělávka toho původního, což je za mě hrozně moc cool. Já teďka asi na 3 vteřiny zmlknu a zesílim vám to, ať to slyšíte. One moment. Tak jo, už můžu zase mluvit. Jinak není to úplně jako remaster té původní hry, ale spousta těch levelů je tam odkaz na tu původní hru. Je to prostě odkaz na to, jak to bylo v té první hře. Vlastně první Kontra měla taky ten jungle level, že jo, pak tam máme ty levely s těma padajícíma kamenama, esko, klasika, prostě rozprašovačka. Jinak co je cool, tak zbraně tady mají dvě úrovně, takže když se beru druhý esko, tak dostanu vlastně rozprašovač na druhý úrovni, které je zase vofus lepší než tato ta zbraň, co tady využívám teďka. A zároveň disponujeme dvouma zbraněma, už ne jako v původní Kontře, takže já se vlastně tlačítkem můžu přepnout na tuhle tu původní zbraň. Tam vlastně vidíte vlevo nahoře, jak se tam mění takový ty dva štítky. A v případě, že mám dvě zbraně, tak si připínáme s těma dvouma, už tam pak nemám žádnou základní. A zajímavý to je i v tom, že vlastně ve chvíli, kdy vás zabijou, tak přijdete o tu zbraň, kterou máte zrovna v danou chvíli v ruce. Tak, tady jen trošku zatopíme plamenometem.
Sestřeli jsme si M-ko, tak zkusíme místo pamatu M-ko, což je vlastně rychlej kulomet, to bylo i v původní hře takový ten boost toho původního střílení. Tady, když hrajeme pro jedno, tak tady v tom momentě se tam objeví i druhá postava, aby ta hra nevypadala úplně ploše, což je za mě super. Zároveň ta postava není to takový ten automat, co vám bude se vším pomáhat. Ta postava prostě řekne pár hlášek a zase uteče, což je úplně super za mě, protože já osobně moc nemám rád, když mě pomáhají NPCčka, já si chci všechno postřílet poctivě sám a prostě se mi nelíbí ta myšlenka, kdy tam někdo ty nepřátelé zabíjí za mě, takže asi tak. Tak jo, vidíte, že tady Lance běží ještě se mnou, vlastně aniž bychom někoho zabili, tady se střem tohle týpka. A tady v tom momentě za chviličku ještě tady jich pár pozabijím, tak tady se Lance odpojí, jo, a Lance jde se svojí vlastní cestou a já s Billem můžu pokračovat tam, kde jsem skončil. Máme tady laser, ten je dost upravený oproti původní kontře, tam to byla taková ta věc, že když jste rushovali to tlačítko hrozně rychle, tak ten laser vlastně jako opakoval tu jednu střelu a nedoletěl moc daleko, takže jste museli vystřelit a počkat, kam až doletí. Tady už to prostě klasická zbraň, kdy míříte a on střílí tím směrem. Má docela velký damage ten laser, což je na něm hrozně cool. Mám rád věci s velkým damagem. Rozprašovačka, to je asi největší klasika, že jo? Potom ty deše třeba, tak ty jdou dělat i ve vzduchu, což je taková další podle mě dost dobrá vlastnost. Líbí se mi třeba ten efekt, že když se potopím pod vodu, tak se zeslabí ta hudba, jako kdybych byl fakt pod vodou, jo? Poslouchejte. To je hrozně hustý. A když jsem dlouho pod vodou, tak ta postava za chvilku, když už se nemůže nadechnout, tak sama vyskočí, což je za mě taky docela fajn věc. Před tý původní konce jsem tam vlastně mohl zůstat schovaný 20 000 hodin a bylo to úplně v pohodě, tady už tomu tak není. Jo, ten dash jde dělat i ve vzduchu, to je za mě cool. Teď mě trefili. Jo, a vidíte to, že vlastně v tom novém režimu, když mě trefili, tak se neozval ten zvuk, že umírám a postavička nespadla. Jenom jsem vlevo nahoře přišel o jedno to HPčko a pokračuju dál. Jo, opět a pořád stojím na nohou. Takže vlastně ta hra je udělána tak, že můžu dostat 3 hity a teď teprve ztrácím zbraň a teď jsem jakoby přišel o jeden život. Jo, takže to je takový jako zlehčení prostě pro tu novou generaci, že jo, těch snowflakes. Furt nám říkají boomři, tak já jim můžu nadávat taky, že jo. Každopádně je to takový jako, aby to zvládli i hráči, kteří nejsou odkojení na takových těch úplně hardcore věcech, které jsme dělali my. Ale tady přichází další zajímavá vlastnost, to je L2 tlačítko, já ho podržím a dojde k přetížení zbraně. Tu chvíli já o tu zbraň přijdu, ale stane se tohle, takže vlastně každá zbraň má nějaký svůj speciální move, který nám pomůže. Tady mi to esko dali znova, aby to fungovalo jako tutoriál. To je super, že v rámci toho tutoriálu mě nedonutili přijít o zbraň, kterou mám rád. Že jsem si to jenom vyzkoušel a tu zbraň mi zase vrátili. Háčko, to je další moc příjemná věc. A to jsou řízené rakety, takže člověk střílí kterým směrem chce. A ty rakety prostě bombardují toho daného soupeře. Jinak tady je týpek, který je podle mě narážka na evropskou verzi té hry, kterou byl Probotector. Tohle to je podle mě ten robot z toho Probotectora. No, minimálně vím, že tam má být hratelný, to jsem viděl v traileru. A pálíme tady ještě takhle nějaký rakety. Tak, budeme mít za sebou za chvilku půlku tohohle videa, takže já to za chvilku vypnu a půjdeme se podívat na ty další režimy, protože já jsem ještě popravdě ani nehrál, takže mě docela zajímá, co se tam bude dít, jak to bude vypadat ta hra. Já jim, že to slibovalo i nějaký režim pro 4 hráče, ale máme háčko, sledujte, mám rakety, jo, háčko, vemu ho, najednou u toho háčka, jak mám vedle životu, tak se tam objevila římská číslice 2 a ty rakety jsou najednou boostnutý, jsou zesílený a mám vlastně lepší střely. Což je podle mě docela cool, že vlastně každá zbraň tady má nějaký 2 levely. Máme tam i nějaký story, to se mně taky líbí, že to není jako už úplně plochý ta hra. Za mě je to hezky udělaný, je to hezky zpracovaný. Vlastně ta hra je předělaná do 3Dčka, do nový grafiky, ale nechali ten styl tak, aby to neurážilo tu klasiku, protože třeba ta kontra, co vyšla, jo, hele, zase střílím 3 rány, seberu esko a už střílím 4 nebo 5 dokonce, že mám vlastně tu esko vyboostovaný. Ale co jsem chtěl říct, že vlastně zanechali tu poctu té klasice, té původní kontře, protože třeba ta druhá kontra, jak vyšla, není to tak dlouho, já nevím, 2017, taková ta, jak tam chodí ta panda s tím kulometem, tak to nemá s původní kontrou vůbec nic společného a byl to vážně jako propadák. A taková jako já osobně jsem z toho cítil jenom snahu přiživit se na nějaký známý značce. Jo, tady víte, že i ten boss je vlastně takový odkaz na tu původní kontru. Jo, tady vlastně máme spojený bose z levelu 1 z levelu 2 do jedné hry. To
tohle to je vlastně bosák, který byl ve druhém levelu té původní kontry, že jo. Jo, když se berete jinou zbraně a už máte dvě, tak vám to prostě jednu vyhodí. Můžete mít vždycky maximálně dvě zbraně u sebe. A za mě je to celý prostě cool. Tak zabili jsme prvního bosáka, takhle vypadá teda první úroveň u té hry. Já už to přepnu do dalšího režimu, ať vám toho víc nespoiluju. Kdo jste nekoukali třeba na náš stream a chcete si hru užít, až si ji pořídíte hezky na první ten, na první dobrou, abyste nevěděli, co je dál, tak už vám to nebudu ukazovat, nebojte se. Jediný, co tady ještě ukážu, tak je... Cutscéna tu asi můžeme přeskočit. Tak, ale co jsem vám chtěl ukázat, dáme klidně znova ten první level, ať neprozrazujeme, a co je dál. Já vlastně ukážem, tohle je takový různorodý, ukážem z toho levelu asi tak 5 sekund, ale za ty body, co nahrajete, vlastně za ty jakoby v úvozovkách peníze, co vyděláte, samozřejmě to herní měna, není to, že byste si museli vy něco kupovat za peníze, tak si kupujete výhody. Jsou tady perky, jako je weapon durability nebo auto level up a podobně. A to znamená, že já když si poskládám, můžete mít jakoby dvě věci u sebe, tak když si poskládám třeba auto level up a S-ko, tak to znamená, že hnedka z začátku dalšího levelu já budu mít v nabídce zbraň S a zároveň veškerá zbraň, kterou já seberu, tak bude už na druhý úrovni od startu, jo. Takže vlastně cokoliv já pak v té hře vemu, tak nemusím sbírat to písmeno dvakrát, abych měl tu lepší verzi té zbraně, ale mám ji rovnou, což je za mě taky cool. A chtěl jsem vám ukázat tenhle ten level. Tady ten level je takový trošku chaotický. Upřímně se mi moc nelíbí, kolik tam toho všude lítá a míhá se, což je teda trošku problém celkový té hry, ale nebo ani ne tak té hry, ale spíš toho 3Dčka, no, prostě v pixelartu, když se pohla postavička, jak jste ji hnedka viděli, tady je to takový krásně všechno živý a je to dobře zpracovaný, jo, nechci říct, že to bylo ošklivý tára nebo něco, ale díky tomu, jak to je takhle zpracovaný, tak prostě nastávají situace, kdy já vůbec nevím, která bije. Obzvlášť, když se hraje teda ve dvou hráčích, tam pak nějaký věc začnou explodovat, je tam prostě zbraň, která vytváří nějaký takový červí díry fialový přes obrazovku a chvílema potom, když na mě jako letí kulka, tak přes ty exploze já vůbec nevidím, třeba teďka, že mě jako někdo trefil. Ale budiš, může být, nemám s tím problém. Tak, vrátíme se do toho hlavního menu. Já ukážu ještě ten jeden základní rozdíl v tom nastavení, když si dáte ten story mod. Vezmu si to... Ne, dám si, počkat, delete file, smažeme ten pokus teďka. Když si dám heal meter na one hit kill, tak vlastně vezmeme si třeba teďka tohle, co ukážem druhou postavu. Hele, já tam dám weapon durability a dám tam automaticky háčko, ať to vidíte. Vzal jsem si vlastně tyhle ty dva perky a hnedka ze začátku z toho levelu vlastně vidíte, že ta postava má u sebe rakety už. A ta durabilita znamená, že vlastně když mě zabijou, tak bych o tu zbraň neměl přijít. Zároveň se ztratili healbary díky tomu, že jsme nastavili, ten one hit kill, takže je to jako v původní kontře a ve chvíli, kdy mě prostě někdo strefí, já se nechám teďka trefit, tak vidíte, že okamžitě přicházím o jeden život, jako tomu bylo v té původní kontře. A ještě se ozvěl zvuk z té původní kontry vlastně, takže poslouchat. A je to. Jo, takže vlastně, komu přijde, že ta hra je moc změklá oproti původní kontře, není problém nastavit si tam ty původní pravidla, no. Aby to bylo takový, jaký to mělo být. Tak, to C-čko na začátku úplně miluju, ještě mi tady chybí. Tohle ten obrázek je hezký vpravo dolů, ale mrzí mě, že tam prostě nepřekreslili ten původní, kde tam jsou ty týpci zádama k sobě. Tak, teďka se podíváme teda na ten arkádový mod, už nám nezbývá moc času, projedeme ho asi velice rychle. Takže difficulty normal, OK, soundtrack. Můžeme si dát Galuga OST, Retromix nebo Random. Dáme Retromix, protože já se vsadím, že nám tam budou hrát hudby z původních kontraher. Tak, tady už máme ty probotektory, což jsou vlastně z té evropské verze hry a máme tady ty hlavní dvě postavy. Tak já vám ukážu toho probotektora. Jinak tyhle ty postavy by podle mě měly jít potom odemknout i do toho hlavního storíčka. Akorát se asi musíme dostat někam dál, aby jsme ty postavy získali. Tak jo. Arcade mode, já nevím popravdě, v čem se to bude lišit. Vidím teda, že mám novou postavu samozřejmě. Čekám, co bude za soundtrack. Jak jsem předtím skipnul tu cutscénu, tak jste přišli o tuhle tu ukázku, ta je i v tom story modu na začátku, ty postavy takhle skáčou z té helikoptéry. Teď můžete slyšet, že tam hraje hudba z původní kontry. A ten arkádový režim teda bude asi něco jako podobného,
Jestli to je třeba bez checkpointů, že prostě když člověk umře, tak končí, asi bych tomu věřil. Jinak samozřejmě, co se týče toho osmi směru, tak když hrajete analogem, pokud hrajete na kontroleru a nemáte to někde jako na klávesce, jo, tak prostě na analogu dokážete všech těch milion směrů. A pokud hrajete na šipkách, tak to máte pořád jako tu osmisměrku, že jo, protože šipky nejdou zmášlou na půl, takže prostě střílíte do těch osmi původních směrů, jako tomu bylo v originální hře. Tak. Tady máme teda arkádový režim, slyšíme původní soundtrack, vidím, že hraju normálně ten story mod, akorát já se nechám schválně za chvilku zabít, protože já předpokládám, že to bude normálně celá ta hra, akorát jako v původní kontře, že tam prostě nebudou nějaký kontinuéčka asi, anebo pokud ty kontinuéčka budou, tak budou třeba jenom tři a ve chvíli, kdy se třikrát napojím a nedám tu hru, tak bude nějaký konec. Takže moment, máme tři životy, já se o ně nechám zabít teda, nebo nechám se o ně připravit, ať mě tady kluci dostřílej, šup. Tak, další život pryč. Jinak samozřejmě tahle ta kontra jde hrát ve dvou. A vypadá to, že ten arkádový režim jde hrát teda i pro čtyři, ale upřímně, já si moc nedobudu představit, jak to bude přehledný. Já si myslím, že tam bude obrovský chaos v tom, jo. Ale jinak rozhodně ta hra nijak nekazí pověst původní kontře. Já troufám si říct, že od těch původních her, vlastně, což byla kontra Super C-čko a potom kontra Force, tak si myslím, že tohle je asi nejlepší kontra, co jsme mohli vidět. No. Jo, a arkádový režim, vidíte, objevil se Game Over, je tam nějaký score, nějaký věci, ale jinak nám ten arkádový režim, jo, nabízí. Nabízí nám i kontinuéčko, těžko říct, není tady napsaný, kolik jich je. Můžeme se kouknout ještě na ty perky, tak jsou vlastně věci, co si můžeme dokoupit dál potom do té hry. Můžeme si dokoupit ke každé postavě jednu nějakou její speciální schopnost, přímo pro Billa, pro Lance, pro Probotektora a pro druhýho Probotektora. Pak jsou tady nějaký bariéry, nějaký prostě další jako vylepšení na ty zbraně, nebo to, že začínáte s nějakou zbraní, takže už ji máte v ruce, nebo že můžete mít o život jako víc. Nějaký lepší overloady. Jo, je tady toho prostě dost, jsou to různý jako vylepšení, se kterýma můžete startovat v tom levelu, samozřejmě pokud jste stará škola, tak to hodíte za hlavu a nechcete s tím nic mít, pochopitelně. Jinak arkádový režim, jako mně přijde, že nemám žádný savey, ale jde hrát teda ve čtyřech lidech, jo. Ještě to radši pustím. Jo, je tam kontinuje, ale není tam žádný to, není tam žádná možnost si to přenastavit, ale když to pustím, jo, tak víte to, kontra 1, kontra 2, kontra 3, kontra 4. Proto tam jsou vlastně i ty dvě postavy navíc, znamená to teda, že arkádový režim je normálně story mod pro 4 hráče, podle mě. Tady vlastně máte, že v arkádovém režimu získáváte kredity podle toho, co umíte, dokud se neobjeví game over, ok? Dobrý, a poslední režim, co tady máme, tak je challenge mode, tady vlastně perk shop, to znamená, že vlastně můžeme nakupovat ty perky i mimo hru. A taky to znamená teda bohužel, že ty perky, co si nakoupíte, tak se vám propnou do každého saveu, takže pokud chcete tu hru rozehrát úplně od znova a mít to fakticky čistý, tak to znamená, že si musíte založit na PSku nějaký druhý účet a rozjet to z něj. No, máme před sebou zhruba 2,5 minuty, tak se jdeme podívat na ten challenge mod. Challenge mod, co tady máme? Speedrun. OK, to vypadá, že nás čekají jako různý úkoly, jako za dlouho prolítneme nějaký level, za dlouho tam splníme něco. Máme tady teda speedrun, máme tady obstacle course a máme tady weapon research. Tak na co se podíváme nejdřív? Podíváme se na speedrun. To znamená, že musíme ten level asi nějak rychle proběhnout. Není to teda celý ten první level, je to nějaká jeho určitá část, takže předpokládám, že tohle budou nějaký věci, co budou mít nějaký online žebříčky, kde se budou prostě hráči porovnávat mezi sebou. Koukám taky, že mám jenom jeden jediný život, dostal jsem jeden hit a celá ta challenge je pryč. OK, tak asi proč ne? Musíme se teda být zasnažit, aby jsme něco dokázali v tom. No, ty challenge si myslím, že by mohly být docela dobrý materiál na streamu potom, kdybychom si mohli dát nějaký live stream, kde já se budu snažit třeba s Kaťákem to překonávat, ale zároveň já jsem nikdy moc ty bonusové věci jako nemusel v těch hrách. Jo. Já se přiznám, že já prostě takovouhle hru, já si projdu ten hlavní story, projdu ten příběh, maximálně s kámošema někde na party, že si budu chtít zahrát tu arkádu prostě ve čtyřech lidech, ale že bych tady plnil nějaký challenge a trhal si u toho vlasy, že musím něco proběhnout na čas a někde něco se sbírat, nebo to mě úplně moc neláká. Tak to je jedno, jdeme dál, podíváme se, co je ten obstacle course. Tady zase nemáme teda čas, protože to není speedrun, tady nás čeká teda něco jiného trošku. OK,
upřímně nevím teda co, ale mohl jsem si ten cíl asi trošičku přečíst, že jo, to je fakt. A vypadá to, že tady jako ničím spoustu věciček. Že asi je to teda o ničení těch kulometů, předpokládám, protože na jedno místo záporáku se tam objevuje jeden kulomet za druhým. Máme tady nějaký popisek? Nemáme. Reach the goal, OK. No prostě jsme se měli dostat nakonec, OK? A tady je, že máme ovládnout umění přiřazené zbraně, takže tady dostaneme nějakou zbraň přímo. Což je tady rozprašovač, ten mi nevadí. A s ním to teda máme celý proběhnout na jedničku. A to se mi taky nepovedlo. Zároveň si myslím, že 20 minut máme za sebou, takže ukázali jsme, co nám ta původní kontra nabízí. Jinak má tam být ještě víc hratelných postav, to vidíte vlastně už na mobilu té hry, pokud máte fyzickou edici, ale zkrátka další odemykatelné postavy, nějaký to storíčko, který prostě vzdává hold té původní hře, kde jsou savey, arkádový mod, tady jde hra pro 4 a můžete samout retro soundtrack nebo nějaký namixovaný. Máme tady možnost přepínat ty životy, máme tady challenge mod, ten jste viděli, teďka tam jsou různý challenge, protože jich bude asi docela dost. Horda, to mě třeba zajímá, to bych rád viděl, bohužel to máme zamčený, očekávám, že to bude, že jsme na jednom místě a nabíhá tam hrozná spousta nepřátel. Pak tady máme ty perky a máme tady options audio, vibrace, míření jsme si ukazovali, nastavení ovládání, OK, máme tady různý jazyky, bohužel češtiny jsme se klasicky nedočkali, i když tady u té hry asi není moc potřeba, můžeme si prohnout nějaký licence, je tady nějaký návod how to play, takže tady máme jenom textový informace bez obrázků, tady mám rád, když jsou třeba obrázky, když to ukazuje, co ta postava dělá. Mně by se třeba líbilo tady, kdyby byly obrázky v tom původním 8-bitovém stylu, že bychom viděli tu 8-bitovou postavičku, prostě jak dělá to míření a tyhle věci, ale asi bych toho chtěl moc. No nic, takže dámy a pánové, tohle to byla kontra operace Galuga. Já děkuju, že jste se podívali na tohleto video a uvidíme se zase příští středu u dalších 20 minut. Jinak nezapomeňte, že na Patreonu je vždycky několik dílů napřed. Tak jo, mějte se krásně a hlavně hrajte retro. Čau.